Jo, tak se osví tam u dnešního videa a jak si můžete všimnout, tak v dnešním videu se půjdeme podívat na GTA 5. A ano, tohle to bude nová série, protože já mám osobně na GTA 5 nahráno opravdu spoustu a spoustu hodin, řekl bych i tisíce a tisíce hodin. Opravdu neuvěřitelně moc dlouho, protože jak si pamatujete, na tomhle tom kanále jsem začal s GTA 5. A ještě předtím, než jsem vůbec začal natáčet GTA 5 tady na YouTube, tak jsem ji hrál opravdu poměrně dlouho. No a jsem si řekl, že si uděláme novou sérii, kde vám budu ukazovat tak nějak všechny věci, o kterých asi v GTA 5 pravděpodobně nevíte. A ano, půjde i o glitche, půjde o zajímavosti, půjde o různé záhady a podíváme se na spoustu, ale spoustu nových věcí, o kterých možná do dneška ani nevíte. A spoustu těch věcí můžete třeba využívat i ve 5M, ukážu vám různé triky na 5M a tak celkově v GTA 5 a v GTA 5 online, abyste si nějak celkově mohli polepšit. Každopádně pojďme dneska už začít. A pojďme se rozhodně podívat na věc, která je tady s námi opravdu dlouho a do dneška se na 100% neví, co to je. Do komentářů mi můžete napsat váš názor a odkdy hrajete GTA 5. GTA 5 hraje opravdu hodně lidí, protože momentálně si všichni pamatujeme, že GTA 5 bylo zdarma. Ano, tak rozhodně hraje to spousta lidí a spousta lidí by potřebovala vědět hodně věcí o GTA 5, protože mně přijde, že je tady spousta lidí, co prakticky GTAčko nezná a hrajou buď to jenom online, a nebo hrajou jenom 5M, ale GTA 5, normálně GTA 5 sama o sobě je dokonalá hra. Pojďme se už ale podívat na dnešní záhadu. Dneska se podíváme na opravdu starou záhadu. A ano, možná jste o tomhle tom věděli, možná ne, pokud ano nebo ne, napište do komentářů, tam napište, jestli jste o této věci věděli. Každopádně dneska se podíváme na jednu budovu, která má na sobě velice zvláštní textury. A jde o textury vlastně jednoduše čísel. A ano, můžeme tady spekulovat, že je to pouze chyba nějakých textur, které nejsou ve hře přidaný, nebo na ně rockstáři zapomněli. No, dejme tomu, že ano, můžeme toto říct, každopádně opravdu je tady ta šance, že po tolika letech, opravdu po tolika letech by na tohle z toho rockstáři zapomněli a záměrně, nebo i tak jakoby, dejme tomu, leností by nechali ve hře prostě jednoduše budovu, které textury jsou opravdu úplně jiný? No, já si myslím, že ne. Podle mě to má nějaký význam, my jsme na to do dneška asi ani nepřišli. Nedokážu vám přesně říct, od kdy je tady tato chyba, nebo spíše tady tato záhada. Každopádně, dejme tomu, že já počítám, že je tady možnost, že by to mohlo být už od roku třeba 2014-2015. Nejsem si jistý, jestli to v roce 2013 to tady taky bylo. Každopádně od roku 2017, tak nějak o tom asi tak nějak cca vím, nebo 2018, teď si přesně nejsem jistý. Každopádně nachází se to na přesně této budově, kterou teď můžete vidět a je to na těchto těch ventilacích. A nebo spíše, jo, je to ventilace, no, prostě tohleto. Každopádně tak nějak nedokážu s určitostí říct, co to je. Když se na to podíváme na první pohled, tak je to vlastně dev textura, kterou používají developeři, takže je tady šance, nebo si můžete říct, hele, tak na to prostě zapomněli. No, dejme tomu, že aby na to zapomněli, tak dejme tomu, není to moc malá šance. GTA 5 je tady s námi už 8 let, už 8 neuvěřitelných let. A myslíte, že i po těch 8 letech by na tohle to zapomněli a nedodělají ty textury? Můžete si všimnout, že tam jsou čísla a prostě jede to 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, tak nějak se to prostě různě střídá. Každopádně potom jsou v tom i určitý vzorce, takže je to rozdělený na bloky. Nejdřív jsem si říkal, ty brio, jakoby co to přesně je, a říkám si, musím se o tom s vámi podělit, sice teď už dlouho jsem GTAčko netočil, ale chci se s vámi podělit o takovéhle věci, ve kterých o GTAčku prostě vím a ano, nahrál jsem spoustu hodin. Každopádně, když se podíváte a začnete do toho střílet, tak se nic nestane. Opravdu se nic nestane, půjdeme střílet jinam a prostě vidíte kulky, vidíte díry po kulkách, ale tady prostě nic. Opravdu vůbec nic. A když se na to rozhodnete hodit C4, tak C4 se na tom udrží. Nejdřív jsem si říkal, že by mohla propadnout, ale vůbec, jednoduše se na tom udrží, odpálíte to a bude to zakouřený. Bude to mít vlastně jakoby tu texturu toho, že na tom něco explodovalo a to je tak nějak všechno. Jakmile do toho začneme opět střílet, nic se nestane. Takže nejdou na tom vidět vlastně díry po kulkách. A můžete říkat, že to je dev textura, což pravděpodobně asi ano, tyhle ty textury by mohly být vlastně pod každou z těchto textur. A když se podíváte, tak je v tom vzorec.
podívejte se sami, je tady 1, 2, 3, 4 a hned pod tím, vždycky každý čtvrtý číslo, se pod tím rovná určitýmu bloku. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a máme to po každý. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a takhle je to rozdělený tak nějak do všech směrů, by jsem řekl. Což je velice zajímavý, protože ano, furt můžeme říkat, že je to dev textura a tohle to prostě developerům pomáhá tu texturu dělat. Ano, může. Každopádně já si myslím, že to má nějaký větší význam. Do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte, že to má za význam. Třeba jsou to nějaký koordinace, nebo je v tom skrytý nějaký datum, nebo nějaký souřadnice. Opravdu, dejme tomu, že tady máme ještě Mount Chiliad, vlastně Mystery, a o tom furt taky vlastně nic nevíme, protože nedokázali jsme to vyřešit. Někdo z vás bude říkat, že tam nic není, ale já věřím furt, že na Mount Chiliad je nějaká ta záhada, která se dá vyřešit. Vezměte si, že před 8 měsíci jsme objevili glitch, nebo ne glitch, objevili jsme další vlastně mystery věc, která je ve hře. Před 8 měsíci jsme objevili další záhadu, která je ale ve hře od roku 2013 a všimli jsme si ji až vlastně skoro po 6 letech. Ano, tak teď se zamyslete nad tím, kolik je tady v GTA 5 věcí, kterých jsme si ještě nevšimli. Tady musí být podle mě ještě takových záhad, o kterých nevíme, který na sebe postupně navazujou. Ale to se třeba dozvíme až s příchodem GTA 6 a nebo nám to Rockstaři nikdy neřeknou. Určitě časem se všechny ty záhady rozluštěj, ale jak dlouho to bude trvat, tak to opravdu netuším. Každopádně mi do komentářů napište, co si myslíte, že to je. Já si myslím, že jsou to nějaký čísla, které by nás mohly někdy někam v GTAčku zavíst a ukázat nám třeba další záhadu nebo něco rozluštit. Přece v GTA 5 je spoustu, ale spoustu různých záhad. A pokud si myslíte, že je to pouze chyba hry, tak můžete to vyzkoušet, ale kdyby to byla pouze chyba hry, tak já si myslím, že za tu dobu, co už tady máme GTA 5, vlastně story mode, tak by to přišlo s nějakým menším patchem. Protože i v GTA 5 se opravujou nějaký ty chyby, celkově ve story modu. Každopádně máme už docela dost patchů za sebou a tahle chyba tady furt je. To asi nebude náhoda. No nic, každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet mi se své kamarády, tím je neuvěřitelně moc pomůžete. A ještě vám řeknu jenom takovou jednu věc, tohle jste všude dokola. Je to kolem dokola po celý té ventilaci. Můžete na to místo sami přijít, můžete se podívat a můžete si opravdu třeba tuhle záhadu vyřešíte. I když šance je možná malá, ale třeba ji vyřešíte. Já si osobně myslím, že to na něco ukazuje, že to může být nějaká skrytá lokace a v budoucnu si řekneme, proč jsme byli tak hloupí a nevšimli jsme si toho dřív. No nic, jak už jsem ale říkal, pro dnešní to bude všechno, tak zatím zdarec.